Strana 21, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte chybějící údaje. Úloha A. Dvě třetiny z 24 žáků onemocněly. Onemocnělo? Hm, nevíme kolik žáků, ale dvě třetiny to bude hodně. Já si to tady zapíši zlomkem. Dvě třetiny z 24. Kolik pak to je? No, abych tohle mohl vypočítat, musím vypočítat nejdříve jednu třetinu z 24. 24 rozdělím na tři stejné části, to jsou ty třetiny. 24 děleno třemi rovná se 8. A tyhle ty třetiny jsou tady dvě, takže 2 krát 8 rovná se 16. Onemocnělo 16 žáků. Úloha B. 3 čtvrtiny ze 100 korun Jirka ušetřil. Jirka ušetřil. Tak já to napíšu jenom jedním příkladem. 3 čtvrtiny ze 100. Tak, kolik pak to bude? Budou to 3 čtvrtiny. Čili já musím nejdříve vypočítat jednu čtvrtinu. 100 děleno čtyřmi, to se rovná 25. A 3 x 25 rovná se 75. 3 čtvrtiny ze 100 rovná se 75. Jirka ušetřil 75 korun. Tak já jsem vám ukázal, jak můžete ve slovní úloze využít výpočet více stejných částí z celku. No a vy se podíváte na úlohu C a D a zkusíte ji sami. Na chviličku si přerušíte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak jdem na to řešení. Dvě třetiny z 21 příkladů jsou vyřešeny. Vyřešeno je, kolik příkladů? Dvě třetiny z 21, tak to znamená 2 krát 1 třetina, 21 děleno 3 rovná se 7, 2 7 rovná se 14 vyřešeno je 14 příkladů. A tady jste počítali 3 desetiny z 50. 3 krát 50 děleno 10, 5, 3 krát 5, 15. Bylo červené, červených růže bylo 15. Podíváme se na to řešení slibované. 16, 75, 14, 15. Výborně. Takže jsme dokázali ve slovní úloze použít výpočet více stejných částí z celku.